Počkej, hoří to? Hej, počítejte lidi! Máme tady tu velkou hlavici, tak to... Ty vole, to furt kuňká do prdele. Tak jedem lidi. Tak jak? To je dobrý zapik, to je to. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jedem! Ty vole, to nás zabije všechny. Jedem! Bomby! Hej lidi, ale my to zahájili třeba, víš co? A teďka všichni pojedou. Let the party! Já mám sem tam s tím, teda hop tam s tím. Počkej, to se háže do těch ne? To se... Granát! Mám granát! Mám granát! Já vím, že se to háže do toho. Vždycky fire in the hole a schovat se. Fire in the hole! Tam to nedávej, pojď sem. Zatěž to něčím. To se takhle zatěžuje prostě normálně. Ty jsi těžkej, ten vole!